Řešíte změny výuky nové informatiky u vás ve škole? Chcete si poslechnout příběhy vyučujících a dalších odborníků, kteří už začali a chtějí se s vámi podělit o své zkušenosti? Zveme vás na DigiRoadshow, prezenční setkání pro učitele prvního stupně základních škol. Kdy? 21. března od 14 hodin na krajských pracovištích Národního pedagogického institutu. Těšíme se na vás.